brutálně těžké utkání dneska, velmi kvalitní soupeř, skoro bych řekl nasazením a soubojem a i tou nízkobrankovým výsledkem. To připomínalo prostě zápas play-off rozhodující, kdy jde o něco, oběma týmům šlo hodně, padalo málo branek, bylo to hodně důrazný, ten zápas byl velmi vyrovnaný, rozhodlo prostě ve třetí třetině střela z dálky a potom proměněný nájezd a pak neskutečně ubráněný situace 6-4, 6-5. Takže dneska klukům vzdávám hold, výborně bránili, výsledek na dva obdržený góly, to je paráda. Máme čtvrtou výhru z pěti, kterou potřebujeme, ale bohužel ty výsledky nám nenahrávají a už teď tušíme, že i ta výhra příští týden nám nemusí stačit a nemáme to ve svých rukách, takže o to víc se musíme soustředit především na naši hru, aby jsme na tu vyřazovací část, ať to bude play-off nebo play-down, byli maximálně připraveni a zvládli tak jako ty poslední zápasy. Takže díky soupeři a hlavně díky divákům, zase přišlo hodně lidí a fandili až do konce, to bylo parádní. No, tak dnešní zápas hodnotím pro nás smutně. Prohráli jsme dneska, asi soupeř potom podal lepší, koncentrovanější výkon závěru. Nás dostalo asi dolů to, že jsme neproměňovali vyložený šance a je to otevřený do posledního zápasu a budeme se s tím muset poprat. Tak uvidíme příští víkend, kdo to zvládne. Tak dneska velmi těžký zápas proti Kladnu, který hrál velmi dobře. Dali jsme na dvě pětky, je to takový hodně ubojovaný plný zápas, plný soubojů, ale šli jsme si zatím. Pořád žijem, musíme vyhrát i ten poslední a budeme doufat, že klopitne někdo z dvojice Kladno nebo Start. A doufejme, že půjdeme do playoff přímou cestou. Tak dnešní utkání se mi hodnotí velice složitě, jelikož jsme chtěli získat 3 body a odjíždíme s nulou, takže pro nás dneska občas zklamání. Myslím si, že to byl vyrovnaný zápas, do první třetiny jsme vstoupili líp, do druhé třetiny přebyly otěže domácí a myslím si, že třetí třetina byla 50-50, bohužel pro nás jsme proměnili spoustu šancí a nám nezbývá nic jiného, než v posledním zápase zvítězil 3 body.